já vás vítám u videa, kde se podrobněji mrkneme na tuhle tu paletku od Gabriely Salvete, která teď všude koluje internetem. A protože od Gabriely toho tady mám víc než jenom tuhle paletku, tak to dneska bude takový hybrid mezi prolustrováno a lutoriálem. Ta paletka vypadá hezky, je v ní 16 odstínů a na první pohled mi takhle trošku připomněla tu face paletku, kterou jsem testovala nedávno, a to čistě v tom, že dole je taková jako víc modrá řada, pak je růžová řada, taková teplejší a jakoby studenější řada. Takhle dohromady to prostě vypadá jako pěkná paletka, ale dá se to jako rozkouskovat a maličko víc vás to jako popostrčí, možná inspiruje. Není to nic inovativního, neříkám, že to je kopie Too Faced, to rozhodně ne. Podle swatchů to vypadá hezky, jo, jsou maličko suchý, je to taková ta drogérka, ale vypadá to, že s tím půjde pracovat. Tak se vrhneme na první look, což byla snaha o takovou tu mojí narůžovělou klasiku, kterou strašně ráda nosím. U téhle paletky mě trošku mrzí, že ty stíny nemají jména, takže popisovat vám tady, o kterém stínu zrovna mluvím, bude maliličko asi těžší, ale to nějak zvládnem. Já jsem dávala dopředu do očního důlku tu krásnou matnou oranžovou, která má v sobě maliličko takový fuchsiový třpytky, který se podle mě vůbec jako neukážou, zvlášť nechlupatým štětcem. Možná, kdybychom to dali celý na víčko, tak jo, ale nemyslím si, že to bude až tak jako závratný a že to bude nějak dramaticky poznat. Takže v praxi je to prostě matná oranžová a podle mě vypadá nádherně. Tuhle tu barvu dát do důlku k jakýmukoliv looku, tak to krásně to líčení oživí. Celkově ta práce s těma stínama je OK, není to nic jako závratně úžasného, že bych u toho achala a ochala, ale není to úplně jako tragický. Akorát velmi brzo zjišťuju, že tam není dostatek matných barev a tmavých barev. Matný jsou tam v podstatě dvě světlí, které jsou skoro identický. Potom tady jsou dvě takový hodně světlonký a pak je tam ta oranžová a šedivá. Není tam teplá ztrácecí barva, která by byla nějak tmavší, protože prostě těmhle s těma krémovejma barvama vy jako ztrácet reálně moc nemůžete, protože to nebude vidět. To jsou všechno barvy spíš pod obočí než do důlku. Ale říkám se jako OK, je to paletka na den, těším se, až si budu hrát s těma modrýma a tmavšíma tady ve spodu paletky. Takže dobrý, look podle mě fajn, nedalo to jako úplně extra moc práce, takže u mě dobrý. U looku číslo 2, jak už jsem naznačovala, jsem se zaměřila na tu spodní lineu té paletky. Tu stříbrnou jsem dávala dopředu víčka, tu petrolejovou jsem dávala na víčko, ta mi přijde absolutně nádherná, už jenom jak se na ní dívám v paletce. A potom tu tmavě modrou jsem dávala spíš jako do růžku. Ta práší jako prase a toho stínu se jako nedá zbavit. Já jsem u tohohle looku udělala něco, co nedělám a myslím si, že zase dlouho neudělám. A to je to, že jsem měla hotový make-up jako první a až potom jsem dělala stíny. Musela jsem prakticky půlku toho, co mám pod očima, odlíčit, předělávat to, stejně to moc nepomohlo. Všude byly jako šmouhy, korektorem se to nedalo moc jako zakrejt, takže to vypadalo spíš, že mám kruhy pod očima. Ten stín mě opravdu jako nakrknul a strašně blbě se s ním pracovalo. Ta tmavě modrá prostě flekatila, ztrácela se jakoby do ničeho, takže jsem jí musela několikrát jako znova reaplikovat. To byl, musím říct, docela porod a to líčení se mi ve finále ani jako až tak nelíbilo. Snažila jsem se to pak zachránit tou matnou šedou v důlku, ale nepomohlo to úplně. Ve vnitřních koucích mám stín od Kat Von D z paletky Alchemist, protože prostě v paletce není nic moc na rozjasnění těch vnitřních koutků. Všechny ty světlý třpytivý barvy pak ve finále jako nevypadají až tak světle a třpytivě, takže jsem si jako musela vypomoct. Tohle z toho líčení mám pocit, že byla jako dost náročná patlačka, kterou potom zachránil stín z úplně jiný paletky. Pak jsem si dala na pár dní pauzu, abych jako do té paletky šla zase trošku jako s čistou myslí, takže z toho vzniknul look číslo 3, což je taková ta easy rychlovka, každodenní líčení, nic extra zajímavého, světoborného, ale na druhou stranu podle mě ten typ líčení, který s ní asi většina lidí bude praktikovat. A tam to bylo v pohodě. Zase jsem si uvědomovala, že tam nemám moc voleb na to, čím ztrácet a tím pádem potom všechny ty luky vypadají dost podobně, protože prostě v tom důlku máte tu matnou šedou a plus spousta těch stínů se je tady prostě podobných. Máte tady skoro 4 identický stíny a to jsou tyhle ty třpytivý, taky ty bronzovo narůžovělý a tady jedna spíš taková jako nazelenala, ale reálně potom na víčku mezi těma stínama není moc jako rozdíl. Což je podle mě hrozná škoda, dalo by se tam vymyslet něco víc, něco zajímavějšího, v té paletce na to ten prostor podle mě rozhodně je. Plus tady máte dvě růžový, který
taky jako nejsou úplně odlišný a je to podle mě strašná, strašná škoda. Look číslo 4 mám momentálně na sobě a tam jsem si právě řekla, že abych nesáhla do těch růžovo-bronzových stínů, tak sahnu do té spodní nazelenalý hnědý. Ona se tváří tak jako divně kaky. Na výčkách mi přijde, že to je prostě taková ta klasická tělová barva, která odráží světlo. Dopředu potom šla taková ta světlá, tmavší, šampaňská, to je takový zvláštní popis, ale budiš. A potom mezi ty dvě barvy jsem dala trošku tý stříbrný. A musím říct, že se mi tady tohle vrstvení moc líbí, podle mě to udělá takový jako zajímavý 3D efekt. Z tohohle jsem jako upřímně dost nadšená, plus ty lesklý stíny se na sebe hezky vrstvej. A jsou opravdu lesklý, takže to musím říct, že je za mě OK. Podle mě hlavním problémem prostě týhle paletky jsou matné stíny, protože jsou hodně suchý, poletavý, takže jako něco tam vytvoří, ale s tou šedivou moc intenzity nevybudujete, protože právě je moc suchá, taková poletavá. Což vzhledem k tomu, že, jak už jsem říkala, v té paletce moc těch matných a tmavých stínů není, taky je to podle mě problém a zase jsem narazila na to, že nemám moc čím ztrácet. Takže jsem nakonec musela dát i třpitivou barvu do důlku, abych měla čím ty stíny jakoby na sebe napojit, což je věc, kterou úplně jako normálně nedělám. Nemyslím si, že by to u tohohle looku vůbec vadilo, že by to bylo za stolik poznat, ale říkám, je to pro mě poměrně jako nestandardní krok. Jo, a věc, kterou dělám prakticky skoro s každým líčením a už docela dlouho, je, že dávám třpitivý linky podél řas, protože prostě podle mě to vypadá prďácky a každý look to jako posune ještě o level vejš. Tenhle ten look nevýjímaje, ale i bez toho to podle mě dopadlo dobře. Takže toť k paletce, přeberte si to, jak chcete. Já si myslím, že jako první paletka stínů asi OK na nějaký takovýto skoro až jako šmudlání nebo líčení do školy, kdy prostě hlavně se chcete nějak jako nalíčit a možná začínat experimentovat nebo tak něco. Ale na druhou stranu se trošku bojím, že jestli chcete experimentovat jako s barvama a tady s těma tmavýma stínama, tak s nima jako není úplně jednoduchý podle mě pracovat a nebude to možná vypadat ze začátku úplně nejlíp, může vás to odradit. Dá se, ale furt se nemůžu zbavit toho, že to je prostě úplně jako prototyp drogérky, možná až lehce dětskýho make-upu, ale dá se s tím pracovat. Neříkám, že ne, jenom musíte slevit podle mě ze svých nároků. Což jestli na mě koukáte díl, tak víte, že strašně nerada dělám, což mimo jiný je i důvod, proč jsem chtěla udělat tenhle typ videa, abych vám všechny ty moje zkušenosti mohla popsat a nejenom říct, a ta paletka je taková jako nic moc, protože podle mě jedině tímhle typem videa budete mít dost informací na to si tu moji zkušenost nějak přeložit a přebrat na sebe a na svoje potřeby. Co se těch ostatních produktů týče, tak tam začneme asi tou konturou, která musím říct, že mě ze začátku jako hodně nadchla, protože je krásně krémová, má hezkou texturu a dobře se ztrácí. Nebudete s ní podle mě úplně někde mít jako šmouhy nebo pruhy. Já sama o sobě nejsem člověk, který by chápal tu rozjasňující část, protože prostě já nemám ráda rozjasňovat úplně jako korektorem, já ráda rozjasňuju třpitivým práškem, takže pro mě je jakoby půlka toho produktu, ale to už vem čert. Ten odstín podle mě není úplně jo dokonalej. A pokud vím, tak má jenom jeden, což mě hodně mrzí. Ten odstín vypadá na první pohled skvěle, protože není vůbec teplej a je hodně světlej, což je něco, co se v drogérii nevidí, ale bohužel tady je to na moje potřeby až moc. Já potřebuju něco maličko méně šedýho a maličko tmavšího, což vím, že takovýhle konturovací duo má Maybelline, anebo já mám pak oblíbený od MACu, ale to už nejsme úplně v drogérce. Takže tohle z toho jenom, pokud jste jako běloby, tak si myslím, že to bude fajn. Pak tady mám dva korektory a u obou dvou mám zásadní problém s tím, že moc nekryjou. Že jsou takový vodový, takový napůl. Ten kalíškovej mě pod očima nedělá úplně jako hezkou texturu. Nevypadá to tak pěkně. A já jsem tam pod očima normálně používám takovýhle kalíškový korektory, takže nemyslím si, že by to bylo úplně tím, ale hlavně, kdyby ho chtěla dát na nějakýho super kamaráda, jako mám třeba teďkon tady, tak ten korektor dostatečně nekryje, takže já pro něj jako nenajdu úplně uplatnění. Ten klasický korektor je daleko příjemnější, hezky našlehaný, takový hydratační, takže tam si myslím, že pod očima bude super, zvlášť pokud máte starší nebo suší pleť, ale zase není to úplně jako krycí záležitost. Já mám prostě pocit, že tady furt lehce jako kruje pod očima mám. Já se s tím smířím, já třeba jako když mám někde nějakýho beďárka, tak ho ani jako moc nemaskuju většinou, protože prostě stejně tam bude. Vzhledem k tomu, že je 3D, tak prostě tam vždycky bude, takže mě to osobně nějak extrémně netrápí, ale myslím si, že v drogérii je
spousta dalších jiných korektorů, které jsou o chlup lepší. Když budu mluvit konkrétně, jestli chcete držet tý beton, který vypadá pod očima dobře, tak Catrice z kamufláž. Jestli chcete něco maličko lehčího, anebo lososového, jestli máte jako hodně velký kruhy pod očima, tak Maybelline má svoji Instant Anti-Age Razor Concealer, ty jsou fajn, jsou taky takový našlehaný. A další z těch našlehanějších, který ale furt dost dobře kryje, je Bourjois Radiance Reveal. Tohle už jsem zmiňovala teď v objevech a přešlapech, ale došlo mi, že to je taky vlastně Gabriela Salvete a to je jejich pudr, který je podle mě normálně fajn a přijde mi, že vůbec neubejvá. Je to prostě normální transparentní pudr z drogérie, který absolutně skvěle funguje a dělá hezkou pleť. Na pudr potom přichází tvářenka, takže tady mám jejich trio, který je docela dost pigmentovaný a ku podivu ani tak šíleně nepráší. Přijde mi, že budou držet. Nemyslím si, že to je až tak dobrý jako Catrice Blush Box a teď ta matná tvářenka od Essence nová, ale máte tam tři produkty, tři barvy. Jo, tohle to asi úplně jako v pohodě. Mimo jiný, tohle to bude nádherný, všechny budou nádherný stíny, ale tohle to do důlku, i když je to lehce třpětivý, to podle mě bude vypadat peckově. Pak tady máme rozjasňovač, na který jsem se neskutečně těšila. Mají ho ve dvou odstínech, pokud se nepletu. Já mám tady tenhle ten broskový až růžovej. Líbí se mi, že si můžete jakoby vybrat, kam sahnete. Ty proužky jsou dostatečně velký, takže jde to jako selektovat. Já mám dokonce dneska tu prostřední část ve vnitřních koucích a je to úplně stejný jako na tvářích. Není to nic extra jo zářivýho, je to velmi utáplý, plus to práší jako blázen. Já mám pocit, že jsem to použila asi 4x a už tady vidím díru a už vidím, jak ten pudr má v sobě takový ty ťupky, takový ty malý hrudečky, ne takový ty ulysalý, jakoby uklouzaný, že to stvrdlo. Představte si, když máte bramborovou kaši a jsou v ní hrudky, tak nějak vypadá ten rozjasňovač. Pak tady mám obočí a na to musím říct, že jsem se hrozně těšila, protože v drogerce tužek na obočí jako moc není. A Gabriela Salvete má takovou tu podlouhlou tušku, která na mě je tenhle ten odstín poměrně dost teplej. Myslím si, že by mohli udělat něco studenějšího, ale jde to. Je pigmentovaná, nemám pocit, že by ubejvala extrémně rychle a rozhodně to v obočí drží. Plus často se mi u takových tužek stává to, že během dokreslení vytrhávají chlupky, tohle to nedělá. Takže asi podám úplně finální report v momentě, až ji spotřebuju, protože často se s těma tuškama z drogerky stává, že prostě strašně rychle ubejvají. Viz Catrice, to je peklo. Zatím se to tváří rozhodně dobře. Když přijde na jejich gel na obočí, tak tam mám trošku problém, že ta štětička má od sebe docela dost štětiny. Tím pádem to nabírá strašné množství produktu, takže to potřebuju jako voškrábat. Jinak bych měla úplně jako neskutečný blok barvy na obočí. Plus tím, že ten kartáček jako není extra tvarovaný, je krátkej, není nějak zúžený, tak se mi často stávalo, že jsem si ťupla někam vedle a kreslila jsem i mimo to obočí. Musím říct, že jsem s tím produktem byla jako hodně jemná, že jsem jako sotva lochtala ty chloupky, protože jinak bych té barvy nanesla moc, ale časem ono to přece jenom ten produkt bude pracovat a bude maličko vysychat, takže to nebude tak hrozný a jak ho bude ubejvat, tak člověk bude moc přitvrdit. To takhle je se spoustou gelů na obočí a nejenom z drogerie. To obočí rozhodně drží, takže tohle to podle mě bude použitelný. Myslím si, že Trended Up má maličko ještě jako lepší gel, který ještě líp drží a má lepší kartáček a není s ním takový práce okolo, ale tohle z toho rozhodně bude použít. No a tohle z toho obří recenzi končím produktama Narty. První tady máme lesky, který na první pohled jsou hezký, dlouho nevydržej, jsou to takový ty 5 minutovky, jsou příjemný, ale není to balzám, není to ani pořádně lesk. Oni jako nejsou moc výrazný, nejsou moc vidět, což asi v pohodě, ale tím, že ani moc nevydržej, tak je to celý takový mi přijde jako zbytečný. Zase na druhou stranu můžete mít jako v kabelce, hodí se úplně ke všemu, ale já se prostě nemůžu zbavit pocitu, že i když jsou vlastně levný, tak to za to nestojí. Velmi podobně budu hovořit i o tady tom Natural Lip Balm od Gabriely, který podle mě má být něco jako Lip Perfector, Instant Lip Perfector, myslím, že se to jmenuje od Clarancu. Má to dost podobný balení a je to taky takový jakože balzámek, ale hezký. A já mám pocit, že tohle vůbec nic nedělá. Ještě ke všemu to mám pocit, ani nemá moc jako barvu, že na těch rtech to není vidět, vydrží to tam asi 2 vteřiny. Že by to bylo jako balzám na rty, to mi teda rozhodně nepřijde. Nemám pocit, že bych z toho měla nějaký požitek, který by stál byť i tu stovku. No a jako úplně poslední, a to mám dneska na rtech, je jejich matná tekutá hrtinka, kde já už jsem mluvila o nákupech a novinkách, že mě strašně rozčilo, že ta samolepka
rozhodně neodpovídá odstínově ani zdaleka tomu odstínu, který je potom jako vevnitř. Má to hezký aplikátor, který je sice flonzavější, ale maluje se s ním opravdu pěkně. Ta tekutá rtěnka je hodně tenká a docela tekutá, ale hodně pigmentovaná, takže ta práce s ní je opravdu jednoduchá, rychlá, pohodlná, všechno dobrý. Ta rtěnka je hodně příjemná právě tím, že je tenká. Na druhou stranu mám pocit, že se to jako podepisuje na výdrži, ale jde v klidu odevřít. Tada! Jde v klidu opravit, takže já si myslím, že tato rtěnka bude hlavně o tom komfortu a ne o té výdrži. Něco toho typu, že když si ji dáte ráno v 8 po snídani a v jednu jdete na oběd, tak mezi tím ji potřebujete jako opravit a zčeknout možná jednou, jo. Ale máte zase ten komfort toho, že se vám jako úplně nerozmaže, i když jako úplně přejedu, tak maličko barví, ale není to úplně, že by se vysloveně obtiskávala, je jako suchá. Já mám ráda, když ty tekutý rtěnky hodně vydržej, ale na druhou stranu dokážu ocenit to, že je pohodlná. Takže pro mě je tady tohle něco, co je OK, není to úplně jako můj top produkt, ale nemyslím si, že by byl špatný a věřím, že spousta lidí si takovouhle tekutou rtěnku jako zamiluje. Já mám pocit, že jsem absolutně vymluvená, ale jsme na konci. Vy mi dolů do komentářů napište, jestli jste něco z tohohle z toho zkoušeli, tak co si o tom myslíte, protože mě by to strašně zajímalo. Já se tady s tím potýkám už jako týden a furt si říkám, jako jestli nejsem jako moc zlá nebo něco, ale prostě já to takhle mám. Chtěla bych vědět, jak to máte vy, no a to je ode mě všechno, mějte se moc hezky a já se jako vždycky budu těšit u dalšího videa. Ahoj!